Až do konce října sídlí na pardubickém letišti stíhačky JAS-39 Gripen z výzbroje České armády. Letouny sem byly přemístěny kvůli údržbě vzletové a přistávací dráhy na jejich domovské základně v Čáslavi. V okolí pardubického letiště je proto nyní hlučněji. Stroje budou v provozu vždy nejdéle do 23 hodin. Jedním z hlavních témat říjnových komunálních voleb v Pardubicích bude boj o zachování či zrušení městských obvodů. Zrušením současných 8 obvodů by magistrát ročně ušetřil 50 milionů. Odpůrci obvodů kritizují i přebujelou byrokracii, která obyvatelům města stěžuje komunikaci s úřady. 9. až 12. září se v Pardubicích uskuteční první ročník mezinárodního basketbalového turnaje Primátor Cup 2010. Kvalitně obsazený turnaj, který pořádá BKJ Pardubice, by se měl stát novou tradicí. V jeho úvodním ročníku se představí týmy z Německa, Rakouska a Maďarska.